Ahoj, děti. Jsme na straně 6 nadepsané a 6 a už budeme řešit čtvrté cvičení. Pojďme na to. Přečteme zadání, prosím. Zadání zní. Přečti a vyřeš úlohu. Takže nejdříve musím tu slovní úlohu přečíst, její zadání. Takže zadání slovní úlohy zní. Olda měl. 19 korun. Utratil 12 korun. Kolik korun Oldovi zbylo? V zadání je její otázka, takže pomůcky a rovné pravítko a otázku si potrhnu, ta je důležitá. Takže co je otázka? Kolik korun Oldovi zbylo? Výborně, tak pravítko dáme stranou. No a vyřešit úlohu. Tak řešit úlohu znamená nejdříve znázornit. Tak co všechno víme? Že Olda měl 19 korun, takže 19 prázdných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ještě, že mě to tam trošku pomohli. Tak, a co se stalo? Utratil, takže budu škrtat. 12 korun. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi, bez devíti, bez deseti, bez jedenácti, bez dvanácti utracených korun. Tak a teďka výpočet měl 19. utratil, škrtali jsme, takže mínus dvanáct. Hele, devatenáct, minus 12, tady jsou desítky, můžu to počítat jako 9 minus 2, to se rovná 7. Je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano, 19 minus 12 to rovná se 7. Tak a teďka jsem vypočítal, jo a co jsem to teda vypočítal? Vrátím se k otázce. Kolik korun Oldovis bylo? Oldovi zbylo 7 korun. Hele, a já tady mám nápovědu, to je bezvadný. Takže tu odpověď napíšu podle nápovědy a tady doplním ten výsledek. Takže Oldovi, no, na začátku věty, velké písmeno. Takže O, Oldovi, tak, a L napojuju ze spodu. Ol, do, a jaké je tam I? Jo, už to vidím, Oldovi měkké. Oldo, vy a tečku nad i. Zbylo, hele, tady po je tvrdé i. Zbylo z. Z. Bylo, říkal jsem tvrdý, že jo? By. Lo. Teďka je tady ta čárka, takže tam doplním sedmičku. Sedm. A poslední slovo v odpovědi. Korun. Ko. Tak a na konci věty tečka. Fajn. Takže slovní úloha vyřešená, takže ještě si to zkontroluji po, pomocí řešení. Tak kolečka, jo, to mám stejně, příklad. Taky stejně oldovi, ještě zkontroluji, tady měkké, i tečka mě tam nechybí, zbylo tvrdé i ano, sedm korun na konci věty, tečka. Výborně, tak já jsem vyřešil tuto tu slovní úlohu, no a teď jste na řadě vy?